úspěchem se představil po příkladu jako Perón, muzikál Evita, také jako Jean Valjean v Bídnících, anebo v roli Jidáše v muzikálu Jesus Christ Superstar. A účinkoval také v muzikálu Andrewa Lloyda Webera, Phantom opery, ze kterého za malou chvíli zazní slavný duet Fantoma a Christine. Ústřední hudbu armády České republiky bude řídit podplukovník Jaroslav Šíp a zpívat budou Josef Štágr a Lucie Silkenová. Thank you.
Dámy a pánové, tyto hudebníci také reprezentují naši zemi na různých zahraničních festivalech a přehlídkách, jako třeba v americkém Norfolku, v kanadském Quebecu, ve švédském Stockholmu a nebo v hlavním městě Norského království v Oslo, kde dokázali zvednout ze sedadel dokonce celou sportovní halu. U nás v České republice si je mohou lidé užít třeba během květnového turné k Mezinárodnímu dní rodin i letos v polovině května, tedy vlastně už za pár dní se takové turné chystá a členové ústřední hudby se už jistě těší.